Teď jo. Ale pánové, přivítali jsme, můžeme vás přivítat. Hej, kde je míč toč? Fotbalového mužstva Pepy. Pán zbytku. Největším střelcem a komikem. Pepa! Pepo! To srdíčko! Dáme do toho srdce! Pepa neví se držet víc. Takhle se točíme si, vole. Jedna kamera načítáme si. Jak to fakt je, no. Pány na procházce. Dáme to pak na ruku. By měl chodit s holí, vole. Jak tam stojí, vole. Ale už, nedváž se. Mám to! Pojď, tady! Šemáno. Bereme detaily. A to jsme měli točit už dřív, vole. Tak se otočilo. Takže. Hele. Nech ty koule. Viděli jste to, panenku? Ne, já na to nedušu. Ty jsi to jedno kopnou. Máš. Ty darve 1-0. 1-0. Vás Pepe dal gol. Jak nás tam má tu kolenu. Ani se mi povedlo protihrát, to se tak nestává. Blížší záznam, vole. Pepe k námořník. Sem to dáme, oni mi to nepůjde, vole. To nevadí. Krásná práce s míčem. Pepo, vracej se. To máš pravdu. A měli jsme to fakt točit jako komedie. Jak se mu směje, vole. Ještě 2 minuty. No tak jo. Ne, ještě 2 minuty a bude konec poločasu. Krásná práce. Počkej, natočíme jeho kašel. Odhlavičkuj to. Ruka. Pepo, kašílaj. Dej, Pepo, pojď do pupku. Tady. Pepa. Hele, kopněte penaltu. To tam ne. Pepo, chytni. Pepo, do branky. Pepo, chytí. Josef, do branky. Ej, tak ne. Jo. Tak to si natočím. Malý Pepa. Nevaše kope, no tak to bude. Tohle bude fakt legendární. Legendární. On se po tu branku neví. Vašek! It is gonna be legend. Wait for it. Uhni Matas. Jerry. Jo. Promování. Myslíš, jak to Ty se to vejtě smět. Ty vole, že ho nemůžu. Zakašlej, vole. 3, 2, 1.